Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase u dalšího Magicraftu s Vendou. Čus. A minule jsme byli tady v menším dungeonu, který vlastně jsme jako skoro vůbec neprozkoumali, ale nebojte, prozkoumáme, ale máme tady krásného bosíka, já vlastně ano. Nevím, jak se tohle ten boss jmenuje. Já taky ne, ale vím, že potom z něho můžeš získat tu sekeru, kterou můžeš mu a potom máchat, jak magor. Jo, aha. No my jsme to měli, že jo, i v tom dobrodružňáku, ale tam nevím, jestli jsme se vůbec do něj nikdy pustili. Ne. Myslím si, že taky ne. Taky ne. Počkej. Pharaoh's Vrognaut. A jdem po něm. Jak jsme oba dva couvl. Jo, jsem ráda, že jsem couvla. Mám takový blbej dojem, že nebo budu potřebovat větší, nebo nějaký lepší brnění. Možná. Ale koukej, on k nám nemůže. Já ještě jde, prosím tě, jsem se ještě vidět. Problém, já do něj nemůžu vůbec nic hitovat. To byl blbý nápad, myslím si, že se do něj pustíme někdy jindy. Au. Já jsem se tam umřel znova, takže Maki doufám, jo, jsi tam, dobrý. Dělej! Já chci svůj... Jdeš. Vem to. Hej, co to má v zádech? No to má právě zaseknutý meč právě, jakože to vypadá jako kdyby to... Jako kdyby ho tam jako bolel, nebo dejme tomu, chápeš, víš, jak to myslím? Ale... Myslím si, že se do něj pustíme jindy, jdeme dál. Protože na tohle nemáme, co si budeme. Jako, já nevím jim jako prostě porazit, no, taky trošku jako problém, to no. To já taky nevím, Endo, taky nevím. Jinak našla jsem tady schody dolů. Okej. Okay. Tak jdeme teda dolů. Doufám, že to tady jako nějak extra nerozbije, nebo tak. Ještě jsem to teda neprozkoumala takhle jakože takhle vzadu, třeba. Ale... Mám takový blbej, že to byl pavouci. Dobrý pavouci, viď? No, jako v celku, jo. Jeden. Druhej. Jo, tady něco je. Mrtvý. Viď, jo. Jo, to nic, to už, počkej. Oh, a to fakt vypadá jako pavoučí. Jo, tady byl pavouci, tam nejdem. Ale tam nějaká taky čestka. Tam nejdem, jdeme dolů, třeba se tam dostaneme. Dobře. Prostě nejdem dolů. No a vlastně co dneska hledáme, Maki? Jo, vlastně nevím, ale už jsme asi dole. Jak jako nevím? My máme něco hledat? Dík, jsme to hledali celý minulý díl. Barona, z kterýho Venda ztratil. Ne, Barona. Jo, tu knížku, jasný, vím, ne. Ach bože, lidi. Oni bojují mezi sebou. No tak je nech zabíjet sem. Knížku hledáme, kterou vlastně je prostě jenom upíří knížka, není tam nic napsaného. Tu napsanou už máme doma, ale tohle prostě nemáme. Takže hledáme knížku. Jo, přesně jinak tak. Jinak bychom se sem samozřejmě nevydali a chtěla jsem něco zničit a nevím co. Já jenom bych chtěl říct, že vlastně jsem to řekl na konci minule, že jako pokud tu knížku nenajdem lidi, jo. Tak si teda bohužel budeme muset givnout, protože ono to jinak jako nepůjde. Jo. Aha, takže dobře. Se prostě potom lidi nedivte, že když ji prostě nenajdem, tak to prostě hele, my se budeme snažit, snaha se cení. Přesně. Ale když je tady nějaký takový větší, nevím co si. A když to prostě nenajdem, tak se stane. Ježišmaré, já mám kousek života. A, dobře. Rychle to znič. Jo, jo, znič tam. Oh, co to je? Fuj, tohle je hnusný. Kontaminované jídlo. Počkej, já to spapám. Co to je, tohleto? Nevím, co to je. A tohle taky nechci. Hele, kontaminované jídlo. Jo, yeah. Poison. A nausea. Ale, ježi, no ne, já mám, počkej, já mám na minutu a půl, mám vidra. Oh, víš, co bych nechtěla mít? Vidra. Na minutu a půl vidra. Myslím si, že vy taky lidi, ne? No, ale jako já jsem si to snědl kvůli tomu, že mi to přičte jako potom se jako k tomu, že jsem snědl více jídla, víš co, jak to myslím. Jo, jasný, ale umřel si, no. No, bohužel. A nevím, kudy půjdem zase dolů. Počkej, já portuju se k tobě. Jo, věci máš tam tím směrem. Myslím si, ještě to projdem. Jo, tudy jsme vlastně prošli. Počkej, ty nechceš tady tyhle ty hroby vyhlútit? Tam něco je. Většinou tam třeba bývají nějaký věci, jo, jakože... Jo, já myslím, že minule tam nic nebylo, ale dobře. Myslíš? Já mám takový dom, že právě, že tam něco bylo. Jdem takhle prošustrovat, víš co? Běž do hajzlu. Au.
Docela silnej, co? No celkem, jo, celkem by mě zajímalo, jak odkaď padají. Tady, tady! A čestka, co jsem říkal. Aha. O, 11 torček. Dobrej... Ne, tyhle ty hnusáci, no, dobrý, co? Dobrý meč. Dá meč, luk jsem získal. Jo. Helma, to se hodí nechci, taky. Nechci. A poťák na regeneraci. Jo. A stejky. Dostávám samý hnusný, fakt jako hnusný věci. Hele, zase diamant. Jo, tam nahoře taky ještě jeden. A tam je taky čestka. O, oh, shield. Jestli chceš, tam kuře. Nechci. No dobrý, tak asi všechno. Ale mě, jak kdyby jako tady bylo ještě jako někde něco. Budeme nad náma, podle mě. A nebo pod náma. Můžeš tam zkusit kopnout, ale myslím si, že moc neuspěš. Není tam nic, ale tak jdeme jinam ještě. Dobře. Ale teda čekala jsem to minule, když jsme v tomhle tom byli, tak to bylo fakt jako obří. Ale tady mi to moc jako nepřijde obří. Nebylo to tak velký, co? No. Tady pozor, ať nespadneš dolů. Jo jo. Já to tady trošku osvětlím. Joha, tady budou ty pavouci, pozor. Jo jo. Juj. Maki, umřu? Jo. Jo, umřel jsem. Velký špatný, a to dokonce jsem měl teďku i lak. Jaj. Jsem tady u tebe. Maki tě ochrání, teda bude se snažit. Jo, tamhle vidím ty pavouky, tamhle mají nějakou skrýž. Přesně tak. Ale já se chci dostat k tomuhle tomu. Tam skočím a udělám to. Dobře. Je to? Super. Skvělý. Asi můžeme jít dál. Tady je další, počkej, zombík ještě. Dobrý. Další zombík, sakra. Jo, takový ten opět větší. Jo, to jsou ty zombíci, jak jsme se říkali. Jo. Super, a umřu! Umřela jsi už úplně? Ne, jenom polovičně. Pardon, ježma, kolik jich tu je? Kolik jich tu je? Hodně. Oh, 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 Maki, pomoc! Goblin jde po mě. Jo, co se to neroztou, milé. Ty jsi, au. Je po mě, zase. Teďka třískám jak o život, co to jde? Jo, ne! Před očím zase ta... Ta, ty srajdy, co jo. Jsou z toho. Hnus to je. Mám půl srnička. Jestli hele, něco já mrzký. Jdu pořešit ty pavouky, jo. A se tady furt nespavnujou u nás. Ani jsem si jich nevšimla. Dobře, ale máme tady dvě čestky. Jo. Ani v jedný není ta věc, co my potřebujeme. To je velmi, velmi dobré. To jako... nevadí. Já... Takových věcí, co mám. Reálně nevím, jako kde to věc, tu knížku, jako máme sehnat. Fakt, že nevím. To já taky nevím, jak to mám vědět. Taky ne. Jak to mám vědět? Myslím si, že to je asi jediný. Nebo ještě můžeme zkusit toho čaroděje, co tam máme hned vedle. Kam maximálně, no. Tady si mi teďko taky spomnou zombíci. Nechci nic říkat, ale tamhle máme toho. Koho? Ten, já nevím, jak se na to jmenuje. Počkej, kdo to je? To neznám. Nevím, co to je. Chceš tam na to kouknout? Jo. A právě, jako nemám už torčky, jo, kdyby něco. Jasně, jsme zpomalený. Počkej, nemůže mít, ale tím pádem tudy... A ježiš... úplný hovno s promočím vidíte. No jasně. Protože máme blindness, no. Nebo možná tudy? Ne. Kurně, ale tady vidět... Ho! Oh! Už jsi u něj? Zombík, tady jde do mě hlavně. Hm, a já jsem mrtvej. Aha. Jo, vidím. Tady ten zombík šel právě po mě. Tam jich je víc. Teda já je nevidím, ale je jich tam víc určitě. Ne, protože tady máš... Jouru, víš? Aha. Tady dám iron. Ha? Ha? Co pak? Už jsem u toho. Ale nevidím jakože. Jo, vidím to. Taky a portuje jsem to, se to. Hitnul jsem to, je to dole teďko. Dup. Já to nevidím, já už to vidím. To aspoň, že to svítí.
Sakra, co zabil jsem to. Zabil jsi to. Mně přišlo, jako kdyby se to portnulo. Jo, ale já jsem z toho, vypadly mi z toho věci. To je divný. To, co to bylo, ale... Vůbec nevím. Lidi, jestli víte, co to bylo, tak nám to napište do komentářů, ale fakt nevím. Tak, já jsem tady u tebe. Ok. A vůbec se reálně nevím, kudy máme jít. Podle mě budeme muset jít jestli tady dolů, hala, když koukně na to. Sharpness 2. O! Tady to je. Ty, tak tady toho je hodně. Mám spellbook. Taky další, taky spellbook tady je. No, hele, docela dost věcí už tady vidím. Wow. Ještě tak nepřihala častka. Jo, hele, tady toho je hodně. To jsem právě říkal, nohečko. Sorry. Night vision. Hele, night vision, to si vezmu. Jo? Dark boots. Chceš dark boots? Asi ani ne. Si je klidně vem. Opálce. Opál. Vezmi si opál, Nedrvarc. Maky. Myslím, že jsme si ani nebrali. Třeba místo tohle. A teďka si to ještě uklidíme, no teď. Takže tohleto, tohleto, to nechci, nechci, nechci tohle, tohle. Ne, měla bych tam dát tohle. Ale mně přijde, že jsme ve stokách. Že jsme ve stokách? Jo. Já jsem tě, jak tady vypadají stoky Minecraftu? No, protože tam dole byla i voda, víš, jako kanál, kdyby to byl. Kanál? Jo. Je, já nemám žádný armor, to jsi mi to nemohl říct. Já taky ne, nebo jo, mám něco na sobě dobrý. Já to všechno vyházela. Já nechci dolů. Pojď, nějaký tady naberem. O, no třeba tady. Můžeš nabrat nějaký. Jo. Oh, ne! Maky, pomoc, dobrý. Kam si spát? Tam je voda. Ježíš, já nemám ale už prostor, kam to mám všechno dávat? Maky, našel jsem Diamond Pickaxe, který má Fortune 2. A víš, co jsem našla já? Co? To chceš. Pozor! Ty máš kalhoty, jestli chceš. O, ty jsou hustý. Ty jsou fakt hustý, ty krásy, Maky. Kalhoty, které jsou úplně rozbitý. Ty. Ale to nevadí. Jo, a pak tady tudy tím směrem, co jsem šel já potom dám dozadu, tak potom taky můžeme pokračovat dál. Aha. A jinak pozor, tady je pressure plate. OK. Který nám otevře dveře? Ne, který nám tě může tě po, jako dát dolů. Aha, sticky pistony tady, no. Ale myslím si, že jsem tady, jo, Maky, my jsme fakt ve stokách. Jsem dostal. Co, fakt? Fakt, to jsou stoky. Ježišmarja, silverfishka. Co tady ta dělá? Já nevím, jen tak asi. Fuj. Přišla tě pozdravit. Fuj. A co je tady? Nic zajímavého, ok. No, pojď půjdem dolů. Ale no. To bych nedoporučoval. Ale já bych šel tudy, hele, koukej. Ale já si tady dám waypoint. Dobře. A dám si tam... Stok. Stoka se píše sase, že jo? No, jo. Ne, Maky vážně přemýšlela nad tím, jestli to z toky. Přišlo mi to dost divný, ale no a co? Pojď za mnou, prosím tě. Já nevím, kam jsi šel. Sem. A na mapě to fakt nebylo vidět, sorry. A musíš dát torčky, já už žádný nemám. Já taky nemám torčky. No tak to jsme v řiti. Mám jenom sticky, jako. To jsme jako docela v řiti teda, no. No. Takže mám jít jako domů a... Tak já tam, já jdu domů. Já tam klidně dojdu taky. Ne, v pohodě, zůstaň tam. Já se aspoň zbavím věcí. Chápu. Který nepotřebuju. A ráda si vezmu nějaký armor. Já to bych si mohla nechat. Mám 48 sticků, to by možná mohlo stačit, ne? Jo. Čekej, ještě si vyndám svůj baťoch s knížkama. Ať to mám hezky prázdný. A možná bych si mohla vzít chestplate, pokud tady je. Chceš něco vzít? Ne, jenom ty torčky.
Dobře, tak já si vezmu chestplate aspoň nějaký. Ne, to z, ale... Vendalic z. OK. A můžeme jít dál. Jo, chceš točky půlku? Ne. O, děkuji. A pozor, budeme bojovat. Podle mě tady jsme se dostali už zpátky, kde jsme bejvávali. Je, pozor, creeper. Dobrý. Je to dost možný. Jakoby do toho hlavního dungeonu. Pozor, tady je... Jo, tady to dává do tebe ty šípy. Takže pozor, tady je dispenser, který jsou... Má to v sobě šípy. Už jsou pryč. OK. No hele, mně přijde, tady že je krev, vidíš to? Ne, je to voda. OK. No a tady teda jsme mohli... Jasně, my jsme se dostali k tomuhle tomu, vidíš to? Jo, tady jsme se mohli dostat dolů. Aha. Proč mi ale prostě přijde, že jsme v nějaký už jako zóně, kde budou možná upíři? Proč zrovna upíři? No nevím, prostě mi to tak přijde. Tamhle jsou houby, prosím tě. Dobře. A to ještě nějaký upíři. Ale tady máme taky ten. Jak tady je další to, další šípy, jestli chceš. Jo, tady mám taky šípy. Já vím, jsou ještě z druhé strany. Stane se. Je, tady mám bubeníka. Maky, já tady mám nether. Já tady mám dost... A jo, já taky! Teda nevím, je tady všude obsidian. A jsou tady samý, ty... jak se jmenují lidi? No já nevím, co chci říct. Jsou v endu. Já a jo, zas... fakt tady nether force... Zas tady to oko. Jo. Já jdu k tobě. Ať jsme u sebe. Vedle tebe je Maki Enderman, nebo no, no to myslím, Endermani, tady jsou všude, tady. OK, takže nekoukat nahoru. O, oh, to je hustý. Nekoukat nahoru. Au! Další skeletoní do hajzlu. Ale už obrněný, tady má dokonce diamant na sobě. Aha. A silverfishka. Prostě občas přijde, že čím níž jsme, tak tím je to potom horší, no. Mhm. Cípni, dobrý, je mrtvej. Tak jo, jdem dál ještě. Já se potřebuji najíst. Au. Kurvý. Já ti neubližuju, Maky. Potvory jedny. Kde má rád, já jsem čekal, že Maky tam si šel. Nevím někam, prostě jsem zahnul. No super, budeme chodit spolu. Čau Maky, už s tebou nejdu. Promiň, tady jsem. Tam byl Enderman s headcrabem. Jo. To bylo dost creepy. Jo, tady tudy jsem šel. Buď můžeme jít tady, no tudy. Protože tady si všimni, že možná budeme moci jít zase dolů. Hele. Čestka? Ne, tady jsme byli. Aha. Jo, Vendali tam jej domřel, nebo někdo tam chcípnul. Já říkám, že máme jít tam tudy. Tady jsme to teďka celý obešli. Jdeme prostě za tebou, Maky. Maky dneska určuje cestu. Ne, zase ty zmetci. Ježišmarja, běžte pryč. Koukej dolů. Kopej dolů? Koukej dolů. Jo, takhle. Jo, dík, že jsme tam schodili. Promiň. Možná tady? O, oh, hele, tady je přímo nether. No, vždyť ti říkám, že to. Ty krásu, ty pod náma, co? Ty jsi šel dolů, nebo jsi šel ne, počkej, pojď sem, pojď sem. Proko... Kurňa, kdo po mně střílí? Je tamhle skeleton. Dobrý, je dole. Co jsi chtěl říct, prokopej co? Já bych se prokopal. To je menší hloubka, víš co, jako napadání. Tak asi můžem, ne? Jo, 3, 2, 1, hop! Ty krásu těch tady ale je, jak sviň. Ježišmarja, tady jsou ty hnusný, pojznutý. Dobrý. Dobrý, tady je voda, jo, pro info, takže... To dělá ten zvuk. Divnej.
Ježišmarja, co to má za hetku? To je hustý. Já to neviděl ještě. Mushroom krávu tam měl. Ježiši. Ok, hele, můžeme si tady nabrat potom lepší brnění z těch zombíků. Já jim teda zničím ten spanner. Že nebudu, že jsou vždycky hned zrozbitý. Ale můžeš si je popravovat. Jo, to sice jo, tak. Kurňa, jak už umři. Dobrý, fu. Další, co? Mám bramboru. Bramboru. Tu mám, to jsem měl taky teďko, myslím, že no. Ale malinký po tobě. Pomoc, Maki, pomoc. Pomoz mi. Jo, už běžím. Maria. Počkej, co to tady za knížku? Spellbook, tak nic. A já už si myslel... Auto smelt mám. Jo. Spellbook, mushroom dávám pryč. Ty kráso, tady to fakt jako jede. Já tady jsou někde hodně velký spawnery. Těch pavouků břech je tady fakt jako hodně. Ježišmarja, umři, marňavej. Dobrý. My jako teda spíš furt hledáme jako teda tu podělanou knížku, ale furt jsme ji stále teda nenašli, no. Vypadá to, že si ji fakt budeme muset givnout. Už tě mám zase ty torčky. A jaká knížka zase podělaná? Já mám ještě 10 torček. Že oni jsou tady úplně naspawnovaný, ale mě to nerozbíjej. Neboj, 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 nebudu to otvírat. A tamhle jsou taky ty nějaký čestky, takže když tak to můžeš sebrat. Jaký? Kde? V tom... No, tam v tom prostě. Tam to nevidím, jo, tamhle už to vidím. Tak já to tady rozbiju. Tady toho je nějak jako hodně. Jakože hodně, hodně. Hodně, hodně, hodně. Možná až moc. Aeronová hetka, smite 4, hele, torčky. Ber. A zlatá ta karotka. Oh. Tak to je docela dobrý, zase zlatá karotka, co si budem. Jo. Kurňa, podělaný pavouci furt tady budou lézt. Jo, my tady mají spavner, aha. Maki. Ano. Máme tady zápalnou oliheň. Jaj, tak to tam nejdu. Konečně se s ní střetáváme tváří v tvář. Jsme ji už párkrát viděli. Jo, ale furt jsme ji nezabili. Jo, to ne. A oni jsou tady 4. Tady je gold, ten jako nevezmeš. Počkej, my jsou tady 4. Jaj, jaj, jaj. Dvě mrtví. Dvě mrtví, tak si to užívají, ne, já ti to pomoct. Tady jich je hodně. Musíš je obíhat, musíš je obíhat. A dokonce mi z ní padl diamant. No super, a dokonce jsou tady ty ocasníci. Další mrtvá. Vždyť se tam furt spawnujou. Díky, Maki. Zpět pohodě, já tam dám vodu. Dobře. To je možná pro ní jako špatný, co? No jasný. A vy by mrtvá. Super, já taky. Pardon, no. Nevadí. Kolik máme hodin? Tady jsem umřela. Tady, kolik máme hodin? Já se orientuju podle hodin, no. Je na tom něco špatného. Ne, v pohodě. Dobrý, vzal jsem ten diamant z nich. A nevím, jak si kam teďko máme jít. To je asi všechno tady v této zóně, co? Nevím, možná. Asi půjdem na druhou stranu, to vidím. Jo, dobře. Mě by celkem zajímalo, jestli tady potom je ještě nějaký další jako... další zóna, jako dolů ještě, víš co? Jako myslíš, že bys chtěl jako ještě dolů, co bys tam tyho potkal? Ender? Teda End? Ne, kdyby tam byl nějaký boss velký, to by byla velká sranda, ne? Oj! A kam jsi běžel? Ne, pomoc! Tady. Pavouči, to zvládneš. Prej, to zvládneš, koukej na ně. Čumte na to, to je hustý. Pardon. Maki, bojuj. Bojuju a umřu. Jsem mrtvá. Kolik já za chvilku máme? Nebudu mít vůbec meč už. 14. A jsem taky mrtvej. Aha, já jsem nějaký... špatný tohleto. Někde jsem se zasekla, no.
super. Portneš se tam, já jsem někde ve zdi totiž. Hele, dal jsem si Game Mode 1, kvůli tomu, abych se teda vylezl z toho. Jsem tady a umřel jsem. Můžeš se portnout. Já někde mám věci, aha, tamhle. No. Co se směješ jako vička? Bylo to tomu dost podobný, že? Kurňa, kolik jich tu je? Skáču, věci už mám, ale ne ty, co bych chtěla. Já trošku jako nechápu, co to tady jako je za party jako. Menší grupáč. Větší trošku spíš. Tak jo, větší. Já to jsem nechtěla. Já to tady jako killím jako jednoho po druhém. Jo. Kolik máme hodin? Tady jsme umřeli. Kolik máme hodin? Zabijím pavouka rukou. Hele, máme všechny zabitý. Dal jsem to. Ještě tady jeden zombík. Já se na to vyseru. Co pak, Maki? Nic, nic, nic. Pohoda. Jo? Jo. Tak to jsem rád, že pohodička. Absolutně nevím, kde mám věci. Jakože ty moje pravý věci. Já myslím, že u mě. To je aspoň to typu, jako nevím. Hele, no. Tak je tam zabíjá, já se pak jako portnu, jo. Můžeš. Vidět těch mrtvý? Můžeš, Maki, už. No mě tam furt někdo jako zabíjí. Jako já se snažím, moji tady se furt jako spamnujou, víš, ono by jako chtělo. Ha, mám věci. Ono by možná chtělo. Já jsem mrtá. Tam no. Jako zničit, jo, já už nemám meč. To vidíte zase těch mrtí? A to jsem si je vyprázdnila. Já už nevím, co mám dělat, abych tam vůbec přežil. Já ne, taky nevím. A jich je strašně moc, ani navíc ani nevidím ty spawnery. No, no právě. Tohle ti bude na dlouho. Dejte nám chvíli. Lidi, už jsme to nějak teda přežili, já se teďka vytřiduju svůj inventář, protože je mega pěkně zaprasený, co si budem. A sbírám si ženy své smrti. Ještě tady nějaká smrt je? Vypadá tady ještě něco je. Jo, tam se to vyhodilo, to nechci. Dobře. A už si koukal do těch čestek? Koukal, no nic moc teda. Hele, karatka tu si vezmu. Prokoukni si to taky, si já se kouknu tady vedle. Nechci. Tohle bych si mohla vzít. Efficient... Oh, to si beru, hustý. Jinak pak si ještě vykopu... jo, a jinak z nějakých těch zombíků a tak spadly normálně diamantové věci. Mám právě jako kalhoty a chestplay. To jako jo, ale nepřijde mi, že by to bylo nějaký extra jako dobrý, no, takže jsem to tam jako zase hodil ven. To je fakt, jako mohlo by to být lepší, co si budem. No, já jsem to právě vyhazoval zase ven. Ježiši, ne. Co pak? Ale chvilku, já potřebuju tohle. A teďka, tohle tam dám, tohle, tohle. A mám plno. Tohle, tohle. A mám plno. Nejvtipnější je na tom to, že celá mapa je úplně jenom samý smrti. Všimněte si toho, lidi. Jo. Hej, ty jsi vzal tu knížku? Nevím. Efficiency 4. Ne, nemám nic takového. Divný. A ještě tady máme. Tohle nevím, na co je. Tohle nechci. Thor 2. Vampire Slayer 4, to si beru. Sice nevím, k čemu to je, ale beru. XP Boost 3, co to je tady jako za ty, za knížky? Zajímavý. Hustý, tohle taky nechci. Budu si muset udělat tu doma, jak se to jmenuje? Ten je hezký. Hele, další ta. Co si budeš muset udělat? Jak se to jmenuje? No, nevím. No, přes to, co ho vlastně spojuješ, knížky a tak dohromady. Jo, takhle, vím. A na mapě nevidím nic jiného než své smrti. OK, lidi, my to tady teda ukončujeme, protože je to mega, mega dlouhý. A
Příště asi tu knížku teda si gibnem, to vám říkáme hned dopředu takhle, protože všimli jste si, kolik čistek jsme prolezli a furt nic. Přesně. A já se fakt jako, ne že nalůdím, jak to říct, obrním a všechny knížky, co jsem teďka našla, tak nějak popšu na sebe. A Vendovi nic nedám. Cože? A my se uvidíme u dalšího videjka, takže se to mějte krásně a čus. Sorry, Vendo. Čus.